Jo, hezky. Dobrý večer. A very good evening, ladies and gentlemen. I am very glad that you came today. I spoke to some of my colleagues a while ago about whether or not it's going to be a very private debate with my guests today, and they were assuring me that plenty of people would arrive because I was probably too skeptical, and I'm very glad that so many of you made it today to this debate that is somewhat special. We were preparing it for a while, and this debate is linked to what very often is not talked about in this country. We could talk about the EU as a very large community of still 28 member countries, which is a union with very different people, with different opinions and different politicians, with different projects. And over the decades of existence, this union has brought very positive accomplishments, and also thanks to the fact that people could discuss freely their different opinions, they could compare approaches to problems, and they could together seek compromise solutions that are acceptable to most people, and that helped Europe move on to greater security, greater stability and prosperity. This is very often forgotten or completely ignored in the Czech debate, when very often the Czech position is debated, and very often when it comes to the European decision taking, everybody is surprised by the decisions that are taken by the community, which is not surprising if you take into account how many different countries there are and how different they are. Which is what led us to the conclusion that it would be good if we try to reflect the heterogeneous nature of the community, and if we could perhaps try to have a debate where we won't only have two Czech MEPs from the same political party, but where we could invite a guest who is from a different country and reflects a different political stream. And we try to develop this idea, and this, which is why I can introduce my colleague, Reinhard Bütikofer, who is from a different country, right political group, the largest group in the European Parliament. And Reinhard is from the Greens, from the left of center party, from the smaller political groups in the European Parliament. And the another difference is that Reinhard has been in politics a long while. He started in local politics in the 1980s. He was a member of parliament of one of the Länder in Germany, and then he was the chairman of German Greens, and then he moved on to the European Parliament, and since 2012 he was the head of the European Greens. As you know, my political career started only a few years ago, so we probably have different approaches also on account of that. And I thought the political debate could be interesting with two different speakers. And we were seeking a moderator to help us steer this debate. And we invited Radko Hokovský. Radko Hokovský, he is one of the best experts on European integration, and he specializes in European security. And I asked him to moderate this debate and to maybe
point out the differences. Tam vlastně vznikají ty dohody, ty kompromisy, jak hledáme tu cestu, jak pomocí co nejširší dohody umožnit, aby Evropská unie fungovala a dále Evropanům přinášela to, co od ní očekávají. Takže tady bych už skončil jenom organizačně. Víte, že debata bude v angličtině, nicméně samozřejmě budete mít možnost se ptát i česky. Probíhá tady tlumočení. Kdo z vás ještě potřebuje handsety, tak si je prosím vezměte. A to je všechno, co bych na začátek řekl. Předem děkuji Radkovi, že nás tou debatou provede, Reinhardovi za to, že přijel, a vám, že jste v pátek odpoledne sem přišli. Děkuji. So I will turn to English. A já teď přecházím do češtiny, aby bylo jednodušší hovořit s oběma panelisty v jednom jazyce. A já bych chtěl navázat na to, co jsme právě slyšeli v tom úvodním vystoupení o tom, jak bude dnešní debata probíhat. Bylo oznámeno jednak téma, tedy Evropská unie, jak funguje a co nám to přináší, jaký prospěch z toho máme z Evropské unie. To tedy bude asi to hlavní téma, o kterém budeme dnes diskutovat, protože samozřejmě to je možné interpretovat různým způsobem, jak vlastně Evropská unie přináší nějaké pozitivní dopady. A to také je rozdílné podle toho, v jaké členské zemi se ta debata odehrává. A záleží to samozřejmě také na příslušnosti k politické straně nebo k politickému hnutí. Mezi nimi jsou samozřejmě také rozdíly. Různá stanoviska, například v tom smyslu, co je nejdůležitější a co pozitivně Evropská unie přináší. A my jsme se rozhodli, že zkombinujeme jak to fungování, tedy rozhodování v Evropské unii, zejména v Evropském parlamentu, ale budeme hovořit také o těch konkrétních politikách, tedy těch opatřeních, které Evropská unie přijímá. A jaký prospěch to má pro evropské občany. Ale dovolte mi, abych na úvod začal velmi jednoduchou otázkou. Co jsou tři nejdůležitější věci, která Evropská unie podle názoru našich dvou panelistů přináší evropským občanům? Jaké tedy tři nejdůležitější produkty, chcete-li to tak nazvat, bychom neměli, kdyby neexistovala Evropská unie? A já začnu naším hostem z Německa ze strany Zelených. Prosím, máte slovo. Děkuji za to, že jste přišli na tuto debatu. Chtěl bych poděkovat svému kolegovi Niedermayerovi za to, že souhlasil také s tímto trochu experimentálním formátem, a také děkuji panu moderátorovi. Myslím, že ta služba, kterou Evropská unie poskytuje svým občanům, může být rozdělena pod třemi kategoriemi, které všechny začínají v angličtině na S, svrchovanost. Někteří to zpochybňují, ale já argumentuji tím, že v dnešním světě existují dva typy evropských zemí. Malé země a země, které ještě pořád nevědí, že jsou malé. A pokud chtějí hrát nějakou roli, pokud chtějí bránit svou svrchovanost, a pokud chtějí prosazovat své zájmy a své hodnoty, tak musí spolupracovat. Kdyby se Evropská unie rozpadla, tak žádný z těch států by to nemohl dosáhnout. Takže svrchovanost je ta jedna velká služba, kterou Evropská unie poskytuje. Za druhé,
Je to solidarita. Evropská unie vytváří příležitost, jak můžeme společně se dohodnout a přitom zohlednit různé priority různých zemí. Někdy se to zesměšňuje jako takové handrkování, ale já si myslím, že handrkování je možná ještě příliš nešený pojem, když mluvíme o Evropské unii, protože v podstatě to znamená kompromis. A my vlastně máme tu schopnost vyjednat kompromisy, které neuspokojí všechny úplně, ale umožňují to vytvořit něco společného, za co se všichni potom mohou postavit. A za třetí je to stabilita. Podle mě, jak v ekonomické oblasti, a možná, že kolega Niedermayer by to dokázal popsat mnohem lépe než já, protože to ekonom. Když jenom zavzpomínáte, jak to bylo v posledních 10 letech, tak ta hospodářská situace v celé řadě zemí nebyla tak dobrá, ale kdyby nebyla Evropská unie, tak by to bylo mnohem horší. Takže už jenom to, že Evropská unie tady je a má ty nástroje, jak společně vyjednat nějaký kompromis, umožňuje zajistit stabilitu, kterou bychom jinak bez toho neměli. Děkuji. Vy jste se zmínil o těch třech službách, které všechny začínají na S. Já jsem myslel, že budete mluvit o bezpečnosti, protože já sám se na to zaměřuji ve své práci, ale teď si poslechneme, co řekne Luděk Riedermayer. Já mám také náhodou to slovo security na svém seznamu, ale já začnu něčím, co na S úplně nezačíná, a to je budoucnost. To, že existuje Evropská unie, tak je to nejlepší způsob, jak zajistit budoucnost, jak zajistit to, že naše děti nějakou budoucnost mít budou, že budou žít v odpovědné společnosti, že tady bude mír a všechny ty věci, které teď máme. A to je asi jediný způsob, jak to zajistit. Někteří lidé říkají, že to je způsob, jak zajistit evropský způsob života. Způsobem života si úplně nemyslím to, že můžeme chodit do McDonaldu a využívat si ten blahobyt, ale to, že budeme mít demokracii, mír a hodnoty. A zejména v dnešních dnech vidíme, jak křehké to někdy může být. A Evropská unie nám může pomoci to zajistit a udržet i do budoucna. A v tom je zahrnuta také odpovědnost. Určitě Reinhardt může mluvit o odpovědnosti vůči životnímu prostředí. Pro mě ta odpovědnost je propojena s tím, jak budou žít moje děti, řekněme, za 15-20 let. Takže to je asi nejlepší způsob, jak se postarat o to, aby naše děti mohly mít dobrou budoucnost a potom jejich děti a tak dále. A druhá důležitá věc je bezpečnost širším slova pojmu. Neměli bychom zapomínat na to, že mír je nejdůležitějším výdobytkem Evropské unie. Vždycky, když jedu do Štrasburku, což je přesně to místo, kde probíhaly dlouhá léta konflikty mezi Německem a Francií, tak si uvědomím, jak je to teď jiné. Ze Štrasburku teď dokonce vede tramvaj do sousedního německého města. Koupíte si lístek na tramvaj ve Štrasburku a dojedete do Kélu. Jak se jmenuje to německé město? Nebo když se vám někdy porouchá auto v Německu, tak vám ho opraví přes hranici. A nebo když chcete jet na dobrou večeři, tak jedete radši do Francie než do Německa. Takže mír a samozřejmě ta solidarita
s tou bezpečností taky souvisí, protože když se stane něco špatného, tak je dobře, když vám někdo pomůže. A myslím, že to je ukotveno v Evropské unii a jde také o to, aby náš život byl bezpečnější v různých jiných aspektech, aby životní prostředí prospívalo a tak dále. A asi poslední velmi logická věc je ekonomika. Když začalo moje první volební období, tak Evropa ještě byla pod velkým tlakem té velké hospodářské krize z roku 2008-2009. Mnoho nezaměstnaných, vlády problémy s financováním rozpočtu, s financováním sociálních služeb a proto také to hlavní motto naší politické skupiny bylo růst a pracovní místa. A myslím si, že to lidi zajímá nejvíc, protože o to jde především. A teď jsme na tom mnohem lépe. Evropa má stabilní hospodářský růst v posledních několika letech. A zase není to samozřejmost. Má to také určitou interní dimenzi a jednotný trh pomáhá i naší české ekonomice. Samozřejmě může to někdy vést k nějakým negativním jevům, že například v Německu zavřou nějakou továrnu, protože se přemístí do České republiky, ale zajišťuje to blahobyt pro všechny. Ale má to také externí dimenzi a to bych chtěl zmínit na závěr a o tom také mluvil Reinhard. Před rokem jsme měli setkání s tehdejším ministrem financí v Německu, panem Schäublem, a on říkal, že pro ně jako pro ministra financí, že si vždycky uvědomuje, že je vlastně jako ministr Německa bezvýznamný, protože nejde o jednotlivé země, jako je Německo, Francie, Španělsko, ale on musí hovořit s americkým nebo čínským protějškem a tam jde o to, že může zastupovat celou Evropskou unii. A jde o globální ekonomiku, jaká by tady měla platit pravidla, jak funguje světový obchod, jak víte, za několik měsíců jedna ze zemí Británie uvidí, jak je to těžké bez příslušnosti k tomu celku. Děkuji. Neslyšel jsem něco, co by si odporovalo, co by bylo v protikladu. Myslím, že oba ty seznamy se víceméně doplňovaly. Možná, že používaly různé formulace, ale všechny směřovaly stejným směrem k tomu, co je ta přidaná hodnota Evropské unie. A nyní bych chtěl přejít k jinému pohledu. Pokud se shodneme na tom, že Evropa přináší prospěch evropským občanům, tak se asi shodneme na tom, že ne všechno v Evropské unii funguje dobře a že ten prospěch nevzniká co nejefektivněji nebo nejúsporněji. A proto bych teď chtěl požádat o tři věci, které považujete v Evropské unii za problematické. Kde Evropská unie nefunguje tak, jak by měla, podle vašeho názoru. Tedy tři věci, kde byste řekli, že je něco špatně a mělo by se to napravit, aby potom ten prospěch byl větší a hmatatelnější a viditelnější pro evropské občany. A zase začneme u vás. Podle mě ty největší slabiny Evropské unie jsou v oblastech sociální politiky, zahraniční a obranné politiky. Před přibližně 20 lety
vznikl plán vytvořit jednotný trh. A předseda Evropské komise v té době, Jacques Delors, argumentoval tím, že vytvoření jednotného trhu by mělo být provázeno společným systémem sociálního zabezpečení v celé Evropě. Nicméně tento jeho plán se nesetkal s velkou odezvou a neměl v tom podporu, a byly to. Nebyl to jenom některé politické strany, byly to například odbory, které k tomu zaujaly ten postoj, že budou spíše bránit ten systém sociálního zabezpečení, který znají ze své vlastní země, spíše než aby riskovali to, že budou jednou konfrontovány s nějakým jiným systémem, který se jim tolik líbit nebude. Samozřejmě ty systémy se od sebe velmi liší, jsou velké rozdíly mezi Dánskem a Španělskem nebo Řeckem, vlastně k jakoukoliv zemi byste mohli srovnávat. Jednotný vnitřní trh a později měnová unie se postupně proměňovaly a utvářely Evropu, ale ta sociální dimenze zatím zaostávala. A v současné době, když se podíváme na některé země, které si prošly nejhlouběji tou ekonomickou krizí, jako bylo Španělsko nebo Řecko, tak ten systém sociální ochrany, který občané očekávají a který jim politici slibovali, nebyl zajištěn pro všechny. A já si myslím, že jeden z těch důvodů pro dnešní populistické hnutí, které je ve všech částech Evropy, je to, že ta naděje na sociální spravedlnost a sociální začlenění nebyla naplněna. No, podíváme-li se na otázku rovnosti v našich společnostech, tak je evidentní, že tady jsou velké slabiny. Já jsem četl statistiky před několika dny, že mzdy nejvýše postavených ředitelů velkých společností neustále raketově rostou, zatímco ty platy na těch nižších úrovních sice mírně rostou, ale ne o tolik. Takže sociální rovnosti se v EU nadále prohlubují a to si myslím, že je rozhodně velká slabina. A zahraniční politika, myslím, že jsme včera byli svědkem velmi pozitivního příkladu, kdy Francie, Německo a dokonce i Trump ze Spojených států se společně dohodli na společném postupu ohledně toho útoku v Salisbury, v Británii, kde byli dva lidé otráveni nervovým plynem, který má svůj původ v Rusku a Rusko odmítlo tuto záležitost jakkoliv vysvětlit. I když velmi často to tak není, protože v zahraniční politice různí aktéři zastávají různé názory a přistupují k tomu rozdílným způsobem a nejsou schopni vytvořit nějakou jednotnou politiku. A víme, že tady máme velmi silné globální hráče, o kterých mluvil pan Niedermayer, jako jsou Spojené státy nebo Čína. A ty aplikují politiku rozděl a panuj v Evropské unii. Chtěl bych připomenout slavný výrok Thomase Jeffersona, jednoho ze zakladatelů Spojených států, který řekl, že pokud nebudeme jednotní, tak nás jednou všechny pověsí. A to jednotlivě. Takže musíme držet pohromadě a pořád to tak nefunguje v Evropské unii. A potom je to otázka obrany.
je evidentní, že Evropané musí společně dělat více na zabezpečení naší bezpečnosti, protože v historii velké části Evropy, včetně mé země, se opíraly o tu americkou vojenskou pomoc. Spojené státy dnes už nejsou tak spolehlivým partnerem jako v minulosti a nejsou ochotné nést to břemeno do budoucna. Takže je evidentní, že musíme společně dokázat víc. A podíváme-li se jak, na to, jak to teď funguje v této oblasti, tak je to politováníhodné. Naše výdaje na obranu jsou poloviční než ty americké, ale ta efektivnost nebo ten produkt je asi 15%, než mají Spojené státy. Jeden nějaký systém vojenský, tak my jich máme mnohem více. Neustále se všechno znásobuje v Evropské unii. Máme například v Evropské unii směrnici o nákupu o veřejných zakázkách v oblasti obrany, ale ta není plněna a pořád plýtváme spoustu peněz, utrácíme peníze na nejhorší možné věci, protože nás nezajímá efektivnost těch výdajů. Měli bychom sdílet tyto výdaje, měli bychom společně usilovat o to, abychom se společně mohli bránit a zajišťovat naši bezpečnost. Děkuji. A teď ty slabiny Evropské unie podle Luďka Niedermayera. Já bych mohl podepsat mnohé z toho, co říkal můj kolega, možná s jednou výjimkou, a sice v tom smyslu, že tady není žádná snaha o sladění v sociální oblasti. Hodně těch věcí se pořád rozhoduje na úrovni jednotlivých zemí, protože ty sociální systémy jsou propojeny s daňovým systémem a ty se od sebe příliš liší stát od státu. Takže v tom bych asi nesouhlasil, ale obecně řečeno si myslím, že podíváme-li se na ty výzvy 21. století pro Evropskou unii, tak zjistíme, že tou jedinou efektivní odpovědí je hledání společného řešení. Prakticky ve všem, ale nemáme na to odvahu politickou. Někdy je to otázka ideologie, někdy je to otázka protekcionalismu, někdy je to problém spočívající s neochotou o tom komunikovat s občany. A tak to prostě v mnoha případech, nebo ve většině případech, děláme příliš málo, příliš pozdě, protože nemáme dost odvahy. Já úplně souhlasím s tím, co bylo řečeno o obraně a zahraniční politice. Myslím, že nevyužíváme naše peníze efektivním způsobem a přicházíme tím o vliv. Má to mnoho dimenzí, včetně té externí, protože zapomínáme na to, že svět nekončí za hranicemi EU. A to, co se odehrává za našimi hranicemi, je pro nás pořád velmi důležité. Lze to ukázat na příkladu migrace, která byla velmi špatně řízena od začátku, což vedlo k mnoha problémům. A vytvořilo to náklady, nejenom ty finanční, ale také sociální. A podobně je to také v otázce obrany, kde vlastně naše politická skupina na to má stejný názor, jako právě říkal Reinhardt. Sice, že plýtváme penězi a nemůžeme, nebo nejsme schopni navýšit ty výdaje, abychom se dokázali bránit. Což je velmi důležité, když si vezmete, co se děje
mimo jiné také ve Spojených státech. Ale já bych se chtěl zmínit ještě o některých možná menších věcech, kde nevyužíváme plně náš potenciál. Komise například nabídla obsáhlý balíček reformy v oblasti energetiky v Evropské unii, zejména se to týká trhu s elektřinou a se zemním plynem. Byl to poměrně dobře promyšlený balíček a během těch jednání, jak v parlamentu, tak i na radě, o velkou část toho balíčku přijdeme. A tím pádem ty zdroje budou zase využívány méně efektivně, zabezpečení dodávek bude horší a ty náklady do budoucna budou vyšší. Takže zase nevyužijeme plně ten potenciál, protože nejsme schopni se dohodnout na nějakém dobrém řešení. Jsou tady velmi krátko zraké národní zájmy, potom jsou to zájmy některých velkých společností nebo celých sektorů ekonomiky a to samozřejmě má vliv na chování jak vlád, tak i poslanců. Stejně tak je to v oblasti ekonomiky, kde máme řadu ekonomických problémů, protože nejsme schopni rozumně řešit problém například daňových úniků nebo daňové optimalizace, a to i v rámci EU, nejenom vůči třetím zemím mimo Evropskou unii, ale i v rámci Evropské unie. Takže s tím se možná teď něco děje, ale zase měli bychom hledat to nejlepší řešení, tak to je velmi obtížné, protože proto nemáme dost odvahy. A jsou to tyto příklady, na kterých se asi oba shodneme, ale jsou to typické příklady. Takže nelze říci, že tady není žádný pokrok. Prakticky ve všech důležitých oblastech, které jsou důležité pro naši budoucnost, je úsilí věci zlepšit, ale to zlepšení rozhodně nedosahuje toho plného potenciálu. Tady jsme svědky aspoň jedné oblasti politiky, kde se naši hosté neúplně shodují, oblast sociální politiky a toho, jak by se měly harmonizovat anebo na evropské úrovni sjednotit. Já souhlasím s tím, že se úplně neshodujeme, ale necharakterizoval bych můj postoj jako snaha o plnou harmonizaci sociální politiky. Já myslím, že tady musí být prostor pro národní systémy, ale ta odpovědnost by měla být sdílena, abychom bránili základní principy. A tak to možná není. Ale samozřejmě nechci zacházet do velkých podrobností, nebo nechci jenom tady být označován za někoho, kdo usiluje o plnou harmonizaci, protože to si myslím není v dohledné době vůbec realistické. Dobře, a teď bych chtěl přejít trochu osobnímu tónu, dovolíte-li, a rád bych, kdybyste nám oba mohli vysvětlit, jak jste se vlastně poznali v Evropském parlamentu, pocházíte z různých zemí, sedíte v různých politických skupinách a jestli se nemýlím, tak sedíte i na různých výborech v parlamentu. Nevím přesně, v jakých dalších delegacích ještě zasedáte, ale spíše by mě zajímalo, jak jste se vlastně spolu seznámili. A odkud přišel ten zájem o tuto akci v Praze. Já si musím napřed vzpomenout, jak se to vlastně odehrálo. Je pravda, že stanete se poslancem Evropského parlamentu, tak hlavně budete v té vaší politické rodině, v té politické skupině, ten jeden okruh lidí, se kterými se stýkáte, a ten druhý okruh lidí jsou další členové těch výborů, ve kterých zasedáte. Ale já jsem začal poznávat i lidi odjinud, a to přes témata, která mě zajímají. Ale ten nápad tady uspořádat tuto debatu pochází od Reinharda, jestli se nepletu, protože já mám kolikrát
vážnou depresi, když si dočtu průzkumy veřejnosti v České republice a jejich postoj k EU, kdy si můžete přečíst, že jenom 33% českých občanů si myslí, že pro ně je Evropská unie prospěšná. Já jsem z toho vždycky ve velké depresi a pořád mluvíme o tom, co by se s tím dalo dělat. A jednou nás napadlo se zeptat lidi, jestli by to mohli nějak sformulovat velmi krátce, jestli by to nemohli natočit nějaké video. Udělali jsme si seznam 30-40 lidí a Reinhard, kterého jsem znal, protože je velmi důležitou postavou. Já mám řadu přátel ve straně zelených, ale také u socialistů nebo u liberálů. Nemám tolik přátel u těch extremistických stran. A šel jsem za Reinhardem a ten řekl, proč neuděláme veřejnou debatu o tom, co si myslíme, že Evropská unie přináší lidem. Aspoň tak já si to pamatuju. A teď vy, pane Bütikofere, jak často se setkáváte na chodbách Evropského parlamentu s Luďkem? Samozřejmě. Je otázka, co znamená někoho potkat na chodbě, někoho potkáváte často, ale to neznamená, že s nimi si dokážete říct více než pár zdvořilostí. Já si pamatuji, že jsme měli první další konverzaci, když jsme se ještě s dalšími kolegy z různých zemí a těch různých politických skupin potkali u příležitosti toho, čemu říkáme zelené finance, snaha, jak snížit investice do fosilních paliv a tak dále. A tehdy jsme se poprvé více bavili spolu. Já to často dělám, že se snažím překračovat hranice. Dlouho jsem hledal nějakého španělského konzervativce, se kterým bych mohl podobnou debatu udělat. A předtím, než se mi někoho podařilo přesvědčit, protože ve Španělsku je to asi ještě těžší, aby konzervativec diskutoval se zeleným, než tady v České republice, tak dříve, než se ten španělský poslanec rozhodl, tak byl jmenován velvyslancem a odešel. A jsem velmi rád, že to teď můžeme tuto debatu udělat tady v Praze. To byl krátký úvod, teď máte šanci se ptát, vy můžete klást otázky, komentovat. A mě by zajímaly postoje mezi posluchači, protože, jak právě řekl Luděk Niedermayer, tak podle nedávných průzkumů veřejného mínění je to asi jen 33% občanů v České republice, kteří souhlasí s tím, že Evropská unie je pro ně prospěšná. Takže já bych teď tu otázku chtěl položit vám. Máte vlastně tři možnosti. Buď můžete hlasovat rukou, nebo můžete být toho názoru, že Evropská unie není dobrá, pokud nechcete odpovědět, což samozřejmě můžete. A chcete si svůj názor nechat pro sebe, tak tím pádem se zdržíte toho hlasování. A já vás tedy vyzývám, abyste se zúčastnili tohoto hlasování. Kteří z vás si myslí, že Evropská unie je prospěšná? To vypadá velmi přesvědčivě. Je tady někdo, kdo si myslí, že Evropská unie prospěšná není a vůbec se nemusíte stydět. Děkuji. A ještě pro úplnost, je tady někdo, kdo se zdržel nějakého důvodu hlasování? Několik. Děkuji vám. To je pro nás také důležitá informace, protože víme, že mluvíme před lidmi, kteří nejsou úplně reprezentativní vzhledem k veřejnému mínění v této zemi.
A možná byste teď mohli položit nějakou otázku. Máme tady mikrofon, pokud budete chtít položit nějakou otázku, tak prosím přijďte tady dopředu, tady je mikrofon. A kdybyste to dokázali zvládnout během jedné minuty, jenom si tam zapněte to tlačítko a můžete položit otázku. Já budu mluvit k panu Niedermayerovi. Nemyslíte si, že ten problém je také na straně politiků, protože příští rok se mají konat volby do Evropského parlamentu a velmi často ti, kteří kandidují, jsou ti méně důležití politici. Možná, že v tom ten problém je. Možná, že bychom tu otázku mohli ještě rozšířit o tom, jaký je postoj českých politických stran a politiků obecně k evropské politice. A jestli tady Evropská unie je považována za tak důležitou, jakou by měla být. Možná, že by také bylo zajímavé si vyslechnout názor pana Bütikofera. Myslím, že ta situace není úplně typická tady. Já vůbec nevím, jestli jsem druhořadý politik, protože jsem do politiky vstoupil nedávno. A myslím, že se to týká i dalších kolegů. Ale přijde mi, že tady je velký rozpor v tom, jak to vnímají lidé tady a jak to vnímají lidé v Bruselu. Ten rozdíl je obrovský, protože politici tady v České republice si až tak moc s Evropskou unii hlavu nelámou. A možná, že i ti politici v Bruselu se až tak moc nezajímají o to, co se děje v české politice. A z mého pohledu, když každé pondělí ten týden začínáte tím, že odletíte do Bruselu a vrátíte se ve čtvrtek odpoledne nebo pátek, tak je trošku náročné to sledovat. To jsem ani nečekal, jak obtížné to bude, jak obtížné bude i přesvědčit mé spolustraníky, že ta Evropská unie je důležitá. Samozřejmě, že ty v těch volbách to je jiné, protože už ten systém je jiný, tam máte seznam na jedné kandidátce, samozřejmě to má i různé finanční aspekty, protože některé strany na to nemají peníze, nebo přijdou o peníze, když jsou neúspěšné ve volbách. A ten rozdíl, nebo ta vzdálenost mezi Bruselem a Prahou je problém, ale asi to není, neplatí jenom pro Českou republiku. Nevím, jestli někdo četl článek na aktuálně.cz, který se ptal politiků, českých politiků v parlamentu na některé základní věci, kdo o čem rozhoduje. Byly tam nějaké otázky o těch uprchlických kvótách a myslím, že asi jenom 4 z 15 lidech dokázali vůbec odpovědět, aspoň minimálně správně. Znamená, že naprostá většina těch politiků tomu vůbec nerozuměla. Já jsem se jim potom to pokoušel vysvětlit, jak to vlastně funguje. A říkal jsem to svému rakouskému kolegovi a ten mi říkal, u nás v Rakousku by to bylo úplně stejné. My máme určitá setkání s kolegy z těch národních parlamentů jednou za čas, kde se diskutují důležité věci. Teď například jsme společně diskutovali o těch daňových otázkách a i když jsme ze stejné zemi, když jsou to, řekněme, skeptici v Evropském parlamentu, tak samozřejmě mají mnohem lepší znalosti než ti poslanci z národních parlamentů. Vůbec neznamená, že jsou hloupější, nebo že by to nedokázali pochopit, ale prostě se o to nezajímají. A já zase nic nevím o legislativě, která se projednává tady v České republice, takže ta vzdálenost mezi námi je velká. Nejde o to, jestli jsme někdo důležitější nebo méně důležitý, ale je to ta vzdálenost. A potom je to ta pozornost, která
je věnována evropským politikům. Nevím, jak to je v Německu. V České republice je to poměrně extrémní, protože pokud je někdo v Bruselu už příliš dlouho, naše, myslím, že nám věnují stejnou pozornost jako politikům z Albánie. Jsou tam teď v Bruselu dva novináři, čeští novináři, takže pokud chcete být aktivním politikem a odejdete do Bruselu, tak vaše kariéra v podstatě skončí, protože nemáte přístup k médiím, nikdo se o vás nezajímá. Když chcete prosadit nějaká témata, tak já mám problém se někdy do médií dostat k nějakým důležitým otázkám, to protože média to nepovažují za nějak důležité. Takže když mluvím s novináři, tak v 50% případů se pořád ptají na ty nepodstatné podrobnosti, jako změna letního času, o čem se hodně mluvilo v České republice, ale upřímně řečeno, to asi není úplně zásadní věc pro naši budoucnost. A ještě jedna věta. Je to něco jiného, když mluvíte o Evropské komisi. Evropská komise je trochu jiná věc, to můžete vnímat jako ty velmi významné politiky, kteří byli vysláni do Bruselu, aby seděli v komisi jako komisaři. Podíváte-li se na ty, jestli tam chodí ti ministři nebo premiéři, kteří chtěli zůstat v politice a rozhodli se být komisaři. A velmi často se dokáží vrátit zpátky do národní politiky. V jejich případech to tady neplatí, že upadnou do zapomnění. Možná, že to je díky tomu, že komise je teď více politická, ale já si myslím, že to je hlavně kvůli tomu, že tam členské státy posílají důležité politiky. Mohl bych uvést paní Vestager z Dánska, to je dánská komisařka, která je velmi důležitá komisařka a je to určitě politička, o které v budoucnosti ještě hodně uslyšíme. Ještě než přejdeme k tomu, jak to vypadá v Německu, tak bych si dovolil jeden komentář. Máme také příklady evropských poslanců, kteří tu kariéru začali v Evropě a potom se stali velmi důležitými v národní politice, například Alexander Stubb, který odešel z Evropského parlamentu, stal se ministrem zahraničí Finska, potom premiérem. A mohl bych uvést také další důležité politiky, například, kteří napřed byli ministři ve členské zemi, potom šli do Bruselu a pak se vrátili. Ale myslím, že je to o tom, jak evropskou politiku internalizovat v té národní politice. Já bych se chtěl zeptat na to, jak to vypadá, ta vzdálenost mezi tou národní a evropskou úrovní v Německu. Ta vzdálenost se postupně zmenšuje. V Německu, když jsem byl poprvé nominován, abych kandidoval, to bylo v roce 2009, tak tehdy se opakoval slogan, že když někdo kandiduje do Evropského parlamentu, tak se říkalo v němčině, máš nějakého dědečka, politického dědečka tedy, tak ho pošli do Evropy, do Bruselu. Takže být europoslancem v podstatě bylo zesměšňováno jako nějaká čestná funkce těch kdysi důležitých politiků, kteří byli posíláni. Už je tady nechceme je úplně poslat do ústraní, ale tady aspoň nebudou zavazet, ale teď už to tak není. A myslím, že se to změnilo i v té veřejné debatě. Je teď řada poslanců, kteří se tu politiku naučili dělat v Europarlamentu a pak se vrátili do národní politiky. Vemte si současný polský prezident, to byl náš kolega.
nebo polský ministr pro evropské záležitosti, také to byl náš kolega, nebo jeden můj mladý kolega ze strany Zelených z Německa, kterému teď bude 35, byl teď jmenován ministrem v jedné spolkové zemi v Německu. A nebo když se podíváte na Francii nebo Itálii, tak tam to je mnohem zřetelnější. Předseda Evropského parlamentu teď byl nominován před volbami v Itálii jako kandidát na premiéra, kdyby to vyhrál Berlusconi. Takže to, co se říká, že už to jsou ti druhořadí politici, kteří kandidují do Europarlamentu, tak to už, myslím, neplatí. A souhlasím rozhodně s tím, co bylo řečeno tady o Evropské komisi. Vidím také tu změnu, když uvedu příklad té velké koalice, která teď byla uzavřena v Německu, křesťanští demokraté a socialisté, a kteří hovořili o tom, že se dávají dohromady, nebo že ta koalice vzniká hlavně proto, aby prosadili určité věci v Evropě. A vlastně tvrdili, že Evropa je tak důležitá, že se musí spojit do vlády. A že tedy ta Evropa utváří ten rámec pro vnitřní politiku. To je věc, kterou byste v Německu v minulosti nezažili. V Německu jsme měli národní politiky a pořád to tak do určité míry je, kteří prostě nemají ucho pro evropské věci. Já se například specializuji na průmyslovou politiku a jsem přesvědčený o tom, že musíme mít nějakou koherentní průmyslovou politiku v Evropě. Má to pozitivní ohlasy u podnikatelů, u podniků, ale ne tolik na německém ministerstvu pro hospodářství. Tam, když s nimi mluvíte, tak ti neustále jsou přesvědčeni o tom, že je potřeba to dělat v tom národním měřítku. Ale ti němečtí podnikatelé jim teď vlastně říkají, že by chtěli dělat to, co říkám já, že by bylo dobře, aby se to koordinovalo v rámci Evropy. A podíváte-li se na ty praktické aspekty spolupráce mezi europoslanci a německými poslanci Bundestagu, tak lidovci, socialisté, liberálové i zelení, tady probíhá velmi silná interakce. Například já jsem inicioval jeden článek ve Frankfurter Allgemeine v nedávné době, abych kritizoval ten nový plynovod přes Baltické moře, Nord Stream 2. A spolu se mnou to podepsal politik za lidovce, za liberály, a tři poslanci Bundestagu také za socialisty. Takže tato souhra v Německu narůstá. Sdílím ale také tu kritiku médií. Myslím, že to se týká prakticky všech médií ve všech zemích. Ta pozornost, kterou Evropě věnují, se neustále snižuje. Já často potkávám novináře, kteří říkají, ano, to výborné téma, ale já nemám prostor, abych o tom mohl psát. Takže bychom měli diskutovat také s tou novinářskou profesí o tom, jak ty priority stanovit a prosadit. Já souhlasím s tím, že by bylo hodně pozitivní, kdyby lidé, kteří mají tu zkušenost z Bruselu, neříkám nutně z Europarlamentu, aby přišli tu zkušenost zúročit zpátky v národní politice, když budu-li mluvit o sobě, o svém krátkém působení, tak jsem
dospěl ke třema věcem, které si člověk může přineset. Ano, je to jednak ty znalosti, ty technické znalosti. Ať bych mohl zmínit ten článek v Aktuálně. To, že tady kolikrát žádní politici nevědí vůbec, kdo o čem rozhoduje v EU, že jsou věci, jako že komise o ničem nerozhoduje, ale rozhoduje o tom rada a parlament. A druhá věc, kterou bych si asi zpátky mohl přinést, je to, o čem jsem mluvil na začátku, a sice, že Evropská unie je společenství různých zemí a různých politiků, kteří se snaží najít nějaký společně přijatelný kompromis. A to tady úplně chybí v České republice. A potom je to určitý přístup k řešení problému. Asi nebude mít čas, abychom mluvili o tom, jak konkrétně Evropský parlament funguje, ale je tady velké úsilí o nalezení kompromisu. V Evropském parlamentu nemůžete hrát na to, že máte většinu 101 hlasů v 200 členem parlamentu, protože to by prostě nefungovalo, protože ty samotné politické skupiny nejsou tak homogenní a neustále je tady snaha o to vyjednat nějaké řešení. Já často jednám se zelenými nebo s liberály, se socialisty samozřejmě a neustále se snažíme najít nějaký kompromis, pochopit, co chtějí, co se na tom liší, proč to chtějí a najít se nějakou společnou půdu. Já myslím, že v národní politice to tak úplně nefunguje. Tady máte parlament, který má 200 poslanců a snažíte se najít 101 a těch zbývajících 99 v opozici úplně ignorujete a těch 101 se snažíte jim nadiktovat, aby hlasovali tak, jak jim řeknete. A poslední věc, která by se také neměla podceňovat, je ten kontext. My vždycky jednou za měsíc jsme ve Štrasburku a tam zasedáme s komisaři, takže já osobně ty komisaře znám, my se setkáváme a v budoucnosti, až budeme dělat něco jiného, tak tyto kontakty můžeme využít. Když se dostanete do stádia, kdy chcete vyřešit nějaké téma nejenom prostřednictvím diplomatů, ale chcete to vyřešit prostřednictvím osobních kontaktů. My jsme tedy za vámi v Německu, ale myslím, že ten trend se pomalu začíná obracet i tady v České republice. Ještě jednu poznámku týkající se toho kompromisu. Já jsem na začátku své kariéry byl poslancem v Bádensku-Württembersku ve Stuttgartu 8 let. Měl jsem na starosti rozpočtovou daňovou politiku. A na jednom zasedání ministr financí, což byl můj oponent, za mnou přišel a říkal, pane Bidikofere, já to prostě nechápu. Proč? Pořád tak energeticky prosazujete svoje pozměňovací návrhy. Vždyť přece víte, že vám to neodhlasujeme. A já jsem potom se dostal do Evropského parlamentu a tam za mnou někdo přišel a říkal, jsi tady nový, já ti něco vysvětlím. Když lidovci přijdou s nějakým návrhem a ty nemáš nějaký dobrý důvod, proč seš proti, tak budeme hlasovat pro. Což je úplně jiný postoj a je to ta snaha o kompromis a to se mi líbí na tom, jak Evropský parlament funguje. Výborně, máme prostor ještě na další poznámky a otázky. Můžete samozřejmě také mluvit česky. Já bych to řekl v češtině, teda, já mám teda pocit, že u nás vlastně nikdo pořádně těm lidem nevysvětlil, těm občanům, jak si proč bych, že v té Evropské unii by být vlastně bezpečnější, ne snad ve smyslu té armády, ale že sdílet teda ty vize, ty dlouhodobé i ty krátkodobé cíle je jako bezpečnější pro nás, než je nezdílet, jako, a to i vzhledem k tomu, že jsme pochopitelně ve středu Evropy, kde si pěstovat nějakou neutralitu nebo něco, co je prostě pochopitelně nesmyslný, jako, že jo.
ale ty lidi vlastně nikdy, dividendu vlastně nikdy nikdo nevysvětlil, v čem je to bezpečí, ne to vojenský, ale tak bych to sdílení těch vizí i těch cílů, jako jo. Já mám pocit, že tady jde teda v tomto směru úplně hluché místo, jako v téhle zemi. Děkuji. Děkuji, thank you. I think it's question mainly to... To je asi otázka hlavně na toho, kdo se v tom českém prostředí vyzná. Já myslím, že to není zas až tak odlišné. A já na to mám jedno vysvětlení. A sice, že všechny vlády všude v Evropě hrají stejnou hru. Když je něco dobrého, když se něco podaří, tak to jsme udělali my. A že to je něco nepříjemného, přestože to sami v Bruselu hlasovali, tak říkají, my s tím nemáme nic společného, já na to jsem zodpovědný, to přišlo z Bruselu. Podívejte se jenom na postoje českých vlád v minulosti, jak tady prezentovali evropské záležitosti. Já si pamatuji na okamžik, kdy se hlasovalo o Brexitu. A tehdy se mluvilo o některých rozhodnutích rady. To se týkalo těch kvót, kdy vlastně všichni byli pro, jenom dva se zdrželi. A mysleli jste, že to tak bylo prezentováno, že tak toto rozhodnutí bylo přijato. Je tady ten základní postoj. Dobré věci, to jsme udělali my, špatné věci, to přišlo z Bruselu. A druhá věc, a to je také pozoruhodné, a asi by bylo dobře to podpořit nějakým výzkumem, ale pamatuji si na Eurobarometr, kde se řeklo, že jenom 30% lidí je pro EU, tak mnohem víc jich podpořilo výrok, že díky Evropské unii jsme na tom ekonomicky lépe. Takže to bylo trochu paradoxní, protože lidé evidentně chápou, že Evropská unie je pro ně výhodná, ale nemají je rádi. A nedávno byl také průzkum Globsec, který odpovídal na otázku, jestli si lidé myslí, že NATO je důležité pro naši bezpečnost. Myslím, že tam bylo 60%. A když se jich zeptali, chcete být členem NATO, tak to bylo mnohem méně. Zase úplně paradoxní a nelogické. Takže lidé sice chápou, že je pro něco dobrého, ale to neznamená, že se jim to nutně líbí. A potom se jich asi musíte ptát, proč to tak je. Můžeme tady diskutovat o roli Václava Klause. Můžeme analyzovat naši minulost. Češi jsou asi nedůvěřiví vůči spojencům, ale možná, že je to také proto, že my jsme my a v Bruselu to jsou oni. Možná, že v tom to hlavně vězí, což vždycky umožňuje říkat ano, sice je to pro mě dobré, ale nesouhlasím s tím. Citata, co si o tom myslí můj kolega. Když se o tom bavím se svými jinými kolegy z jiných zemí, tak tam ten rozpor není tak velký. Jenom u nás je to tak extrémní. Já naprosto souhlasím s tím, co jsi říkal. V dalších zemích to je podobné, ale je tady možná jedna věc odlišná. V některých zemích jsou lidé, kteří velmi rezolutně kritizují EU, ale nemáte lidi, kteří stejně energicky budou hájit. Možná, že ve Spojeném království jste vždycky měli velmi silné kritiky a nějakým způsobem se stalo, že ti zastánci se úplně vytratili. V tom referendu to byla velmi To byl velmi těsný rozdíl. A mě by zajímalo, jak to, že tolik lidí vlastně hlasovalo pro Evropskou unii, 49%, když vlastně žádná politická strana s výjimkou liberálů kdy zastávala pro evropské postoje. A nemyslím teď jenom tu kampaň před referendem, myslím dlouhou dobu předtím. A v Německu je to opravdu velmi jiné. V Německu lidé zastávají se Evropské unie, brání ji,
A myslím, že je v tom také historické vysvětlení. V Německu je Evropská unie chápána jako výborná příležitost, jak se znovu dostat do toho společenství civilizovaných zemí po druhé světové válce. A také je to vnímáno jako vynikající příležitost, jak legitimovat a prosadit německé znovu sjednocení v roce 1990. To jsou dvě věci, za které my jsme Evropské unii vděční v Německu. A je to z jakékoliv strany politického spektra, křesťanští demokraté, zelené, socialisté, liberálové, mají celou řadu lidí, kteří opravdu obhajují Evropskou unii. Ale euroskepse je také v Německu na vzestupu, Alternative für Deutschland, AfD, ale také v německých průzkumech vidíte známky toho, že ta skepse vzrůstá. Jak si to vysvětlíte? Možná, že už jste se o tom v krátkosti teď zmínil, ale jak můžete vysvětlit, že v nedávné době došlo k nárůstu euroskepticismu? Vždycky tady určitá míra euroskepticismu byla, ale nikdy tady nebyla jedna speciální strana, která by to zastávala. To je poslední předvolební kampaně do Evropského parlamentu, CSU, což je ta bavarská křesťansko-demokratická strana, se rozhodla, že bude nominovat na svého místopředsedu někoho, kdo v minulosti byl velmi kritický k EU. Byl to známý právník, byl to někdo, kdo podával žaloby na evropské smlouvy u německého ústavního soudu. Byl to velmi známý antievropský politik v Bavorsku. A CSU si myslela, že to bude dobré, když ho zvolí za svého místopředsedu. On v těch evropských volbách ale neměl zase tak dobré výsledky a oni si zvolili někoho jiného. Je to Manfred Weber, je to předseda evropských lidovců a to je velmi velký zastánce Evropské unie. Ale politické strany prostě hrají takové hry a to potom vede k tomu, že ta atmosféra se zhorší a nějaký idiot se toho potom chytne. Abych nekritizoval jenom lidovce, tak bych mohl kritizovat také Martina Schulze v těch posledních německých volbách. Na konci předvolební kampaně socialisté zveřejnili plakát, na kterém bylo, pokud chcete mít... pokud chcete, aby předseda Evropské komise byl Němec, tak volte pro nás. To bylo v podstatě nacionalismus. Takže se to nevyplatí kolikrát. Ale vždycky to tady bylo. A za druhé, a potom bych se tedy mohl vrátit k té AfD, to byli nespokojení konzervativci, kteří nebyli úplně nadšení z té modernizace křesťanských demokratů, kterou prosadila Angela Merklova a kteří se snažili najít nějaké jiné uplatnění v jiné straně a tam prosadit svoje názory. AfD, když vznikla, prosazovala věci, které možná CDU prosazovala před 15 nebo 20 lety. Tam upřímně řečeno nebyly až tak nové věci. Oni například nabízeli, že je možné se vrátit o 20 let zpátky v Německu.
A někteří voliči CDU také nebyli spokojeni s tou modernizací. Já si myslím, že CDU by už dávno byla mimo vládu, kdyby se jí nepodařilo tu stranu změnit, protože čím dál tím více konzervativci se odlišovali od té moderní německé společnosti a Merkelová dosáhla toho, že se jí znovu přiblížili, ale samozřejmě ne všem konzervativcům se to líbilo. Ona to upřímně řečeno neúplně dobře vysvětlila, to, v tom byla její slabina, jak vysvětlit členům své strany, že ta modernizace je důležitá a že to je vlastně inovace té původní ideologie nebo těch původních cílů křesťanské demokracie. A lidé najednou měli pocit, že to je všechno velmi nové a cizí a že Merkelová si přivlastňuje plány zelených nebo socialistů a neprosazuje jejich vlastní program. Přestože některé z těch věcí by asi šlo vysvětlit z toho pohledu křesťanské etiky. Prostě se to stalo. A na tom začátku ta AfD začala takto, ale potom se začala přesouvat k tomu pravicovému extrému. Teď už to vlastně nejsou konzervativci, kterými původně byli. Dnes to je strana, která je dominovaná lidmi, kteří jsou xenofobní, někteří jsou otevřeně rasističtí, antisemité nebo antimuslimové. Někteří z nich si otevřeně pohrávají s nacistickými tradicemi. Takže v podstatě ta představa, že budete mít stranu, která bude prosazovat nějakou ideologii, od které se CDU odchýlila, nebyla realistická, nebylo možné, aby se znovu vrátila křesťanská demokracie ze 70. let. A oni to nedokázali spolknout a proto se posunuli na tu extrémní pravici. A tady je to velmi šovinistické, nacionalistické, xenofobní, antievropské a tak dále. To je velmi zajímavá analýza. Já hned dám slovo Lučkovi, ale chci se zeptat na voliče ostatních stran, kteří se přidali k této euroskeptické AfD. Protože když se podíváme na analýzy volebního chování, tak to nebyli jenom voliči CDU, kteří se přidali k AfD, ale byli to také voliči sociálních demokratů. Máte pocit, že to je nějaký obecný trend nebo změna ve společnosti? Já bych řekl velmi obecně, že CDU byla mnohem proevropštější než socialisté. A neřekl bych, že ty antievropské nálady, které v minulosti v Německu byly, byly jenom na straně konzervativců. Byli tu i ti radikální levicoví politici, kteří byli proti EU. Podívejte se na Francii, tam to také je někdo jako Mélenchon, který je extrémní levicový politik, šovinista. A něco podobného bylo i v Německu. Ten levicový nacionalismus. Die Linke, levice v Německu, ne všichni samozřejmě, většina z nich jsou proevropští, ale je tady to extrémně levicové křídlo, které je proti Evropě.
a potom když se objeví nějaká strana, ve které to převládne, najednou jsou trochu úspěšní, tak se k něm přidávají další z těch ostatních stran. Myslím, že jedna strana, která nepřišla o voliče ve prospěch AfD, byly zelení v Německu a na to jsem pyšný. Já k tomu mám pár poznámek. Myslím, že to byla určitá lekce pro evropskou politiku. Sice jak křehký ten projekt Evropské unie může být, když se podíváte na některé země, tak tam je třeba 90% podpora EU, jako je to v Irsku, ale obecně to nějakých 60%. A já si nemyslím, že ten zbytek jsou prostě extremisté. Problém je, že lidé mění názor velmi rychle, jak jsme to také viděli na Brexitu. Někdy z dobrých důvodů. V naší skupině je ta silná křesťansko-demokratická část. A nikdo si nemyslí, že Evropská unie je ideální nebo dokonalá. Ale potom jsou tady i lidé, kteří nechtějí Evropskou unii, protože ji nerozumějí, nechtějí, protože je to mimo jejich chápání. Je to pořád velmi křehká věc a i za ty 4 roky, co jsem v Bruselu, jsem byl často konfrontován s různými těžkými krizemi. Mě například zarazilo, jak nadšení lidi byli, že bychom mohli vyřadit Řecko z eurozóny nebo v případě Ruska, Krymu a tak dále. A v České republice, když se podíváme na volební programy, tak vlastně většina českých politických stran je obecně proevropská. Nebo minimálně neprosazují nic, co by bylo namířeno proti EU. Ale problém je potom v tom, že v 90% případů to funguje dobře, ale v těch 10% případů se jim podaří něco interpretovat chybně nebo bez znalosti kontextu a ten jeden případ potom rezonuje mnohem silněji než těch zbývajících 90% případů, kdy bylo něco pozitivně vnímáno. A za třetí jde také o vliv Ruska, který je velmi silný. A to, že Rusko využívá té doby, které teď říkáme post-truth, kdy vlastně opravdu už nejde, my se neustále snažíme argumentovat fakty, nechceme lhát, ale Rusové mají pocit, že mohou říct cokoliv. A v dnešní společnosti, v tom systému sociálních médií, to znamená, že na to lidé slyší a nejsou často schopni rozpoznat, co je pravda, co je definitivně výmysl nebo lež. A tím se ten obrázek komplikuje. A to má samozřejmě dopad na podporu pro EU a já jsem si jistý, že Rusko do toho velmi silně investuje. A ty investice jsou přímě řečeno velmi efektivní. A ještě jedna věc. Myslím, že málo stran prosazuje evropská témata. Moje strana například. Otázka je, jak se k tomu postaví v budoucnosti. Myslím, že to hodně lidí přesvědčí o tom, že to není politicky výhodné prosazovat evropská témata a vysvětlovat, jak důležitá Evropa je. A možná, že čím dál tím více lidí bude v té
v šedé zóně, kdy budou velmi často měnit názor. Jednou budou pro, jednou budou proti. A s tím musíme něco dělat. Musíme se snažit s nimi komunikovat. Dobře, dámy a pánové. Zbývá nám už jenom několik málo minut. To znamená, že máme ještě čas na jednu nebo dvě otázky, pokud budou velmi stručné. Prosím, do mikrofonu, buď česky nebo anglicky. And who else would like to... Okay. Ještě někdo se hlásí o slovo? No, pardon. Nepadlo tady jedna vlastně z výhod, o který jste vůbec nemluvili, a je tady ekonom, zástupce ekonomické sféry, je jednotná měna. Jestli vidíte jednotnou měnu jako výhodu Evropské unie, já to určitě vidím, a ta situace, která je v Česku, asi víte všichni, jaká je. A druhá věc, která bych se z té ekonomiky taky chtěl zeptat, je vlastně, že v Evropě nemáme žádnou evropskou značku, kromě Airbusu. Airbus je prostě klasický příklad evropské značky. Jestli třeba Reinhard by mohl říct vlastně, jak se to stalo, že Airbus vůbec vzniknul, a jestli takováhle značka druhá může v dnešní době vzniknout. Super, děkuju. A poprosím všechny tři otázky, abychom je vzali na jednou, a potom bychom měli dvě závěrečné řeči. Please, if you can give us your comment or question. Well, I would have the same question. Já bych chtěl položit stejnou otázku jako řečník přede mnou, také se to týká eura. Možná, že by to měla být otázka pro posluchače, kdo chce tady z nás mít euro. V České republice víme, že Spojené království odchází. A víme, že přitom ta společná měna má velký potenciál a my se oslabujeme, když se k tomu nepřipojíme, protože víme, jak se to asi bude dále vyvíjet s tím, co navrhuje Macron a tak dále. Pokud se k tomu nepřipojíme, tak tím přijdeme o vliv. Děkuji za otázku. Ještě poslední. Pokud chcete hlasovat, tak můžeme hlasovat. And if you want to vote, we can vote. Máme dvě možnosti, kdo je pro přijetí eura, proti přijetí eura samozřejmě se můžete zdržet. Takže kdo je pro to, abychom se připojili k euru z této místnosti? Dobře, děkuji. Kdo je proti přijetí eura? A ti, kteří nechtěli hlasovat, se zdrželi, je tady někdo? Ultra not represented. Okay. Dobrý den, děkuji za prostor. Já bych se rád zeptal pana Niedermayera na jeho názor na novou zbrojovou směrnici Evropské unie, která má teď vstoupit v platnost. A pana Bietighoffera, zda si nemyslí, že za nárůst nacionalistických hnutí, jako je třeba Pegida nebo AfD, za to vlastně nemůže vládní migrační politika Angely Merkelové. Děkuji za prostor. Thank you very much. So I think that we can start with Mr. Niedermayer. Děkuji. Dáme slovo panu Niedermayerovi, nejprve k euru a potom také ta směrnice o zbraních a potom dáme slovo panu Bietighofferovi. Já jsem před několika týdny měl několik debat dalšími ekonomy a panovala jasná shoda v tom, že ekonomicky je to bez diskuze, je to samozřejmě věc, která by byla velmi prospěšná ekonomicky. Nejenom, že euro je dobrá věc, která dobře funguje, ale i vzhledem ke struktuře české ekonomiky. My jsme jednou z nejvíce provázaných ekonomik s Evropskou unií, takže to, že nemáme stejnou měnu, tak tím přicházíme. A má to své náklady. Ale to, co bylo zajímavé, bylo, co řekl jeden ekonom, a sice, že to nechtějí prosazovat, protože
se bojí toho, že lidé s tím budou nespokojení a že to zase posílí ty antievropské nálady, což bylo trochu zvláštní, ale já musím říci, že ta neznalost o tom, jak euro vlastně funguje, je obrovská v České republice. Dokonce i premiér před několika měsíci řekl, euro je bankrot, což je úplný nesmysl, technicky nebo fakticky. Ale lidé tomu věří, protože jim to vždycky říkal Václav Klaus, a nebo prezident Zeman říkal, že se můžeme připojit, až vyloučí Řecko z eurozóny. A to vytvořilo tu situaci, kdy 80% lidí v České republice je proti přijetí eura. A samozřejmě to má vliv na politiky, kteří se potom bojí o tom mluvit, protože se bojí, že by přišli o voliče. Ale zase já bych to nazval, že nám chybí odvaha. A musíme neustále se snažit změnit názor aspoň 50% lidí v České republice, ale ekonomicky to je bez diskuze. Když se podíváte na ty výsledky, které euro má, těch zemí, které neprosperují, tak to je spíše přesto, že mají euro, ne proto, že mají euro. Jsou to země, které mají problémy vlastního chování. Já bych samozřejmě mohl mluvit o technických podrobnostech, ale upřímně řečeno, jednotný trh by nefungoval. A ještě bych chtěl říct několik slov o tom, proč nám chybí nějaké velké celoevropské společnosti. Já myslím, že část pravdy je v tom, že ty nejdůležitější, největší společnosti jsou té digitální oblasti, které vznikly ve Spojených státech. Tu bitvu jsme prohráli a z různých důvodů, ale nemyslím si, že bychom zase na tom byli tak špatně. Kolikrát je to i otázka regulace, protože Evropa je velmi silná v dopravě, v automobilovém průmyslu, ale to je kolikrát díky evropské regulaci, protože pokud jsou výrobci nuceni k tomu, aby vyráběli čistší auta, tak jsou nuceni do toho investovat a tím pádem potom jsou úspěšní, protože mají lepší technologie, protože když se podíváte jinam ve světě, kde také to začali regulovat, třeba v Kalifornii nebo v Číně, tak to vede k rychlejšímu vývoji těch nových technologií, k tomu, že se přechází na ty modernější technologie. Neznamená, že Volkswagen nezůstane důležitým hráčem, ale co je pravděpodobné, je to, že ten výzkum, který by umožnil té společnosti konkurovat na tom globálním trhu, potom nepůjde sem do Evropy, ale ty továrny s tou novou technologií se spíše otevřou, přesunou do Spojených států nebo do Číny. Ale my také máme řadu velmi úspěšných moderních společností. A v celé řadě průmyslových odvětví máme přebytky v zahraničním obchodu. Ty velké společnosti jsou velmi často internetové nebo digitální. A co se týče té zbraňové směrnice, to bylo uzavřeno, přijato v Bruselu. Teď se to bude muset převést na národní úroveň. Tam je to ustanovení, že to nemá mít žádný dopad na ty současné držitele zbraní. Byla to směrnice, kolem které vznikla velká politická debata, bez toho, aby vůbec se někdo podíval na obsah té směrnice, když se do ní podíváte. Ona byla pozměněna Evropským parlamentem, tak je to založeno na filozofii pojistek nebo kontrol. A myslím, že by stálo za to, aby tady někdo zase řekl, jednali jsme dobrý kompromis, ale naše
vláda, vedoucí politici se rozhodli to prezentovat jinak. Říkali, že jsme byli přehlasovaní. A já s tím absolutně nemůžu souhlasit, protože obsah té směrnice je velmi dobrý. Samozřejmě teď nemáme čas, abychom zacházeli do podrobností, ale to je můj názor a samozřejmě se mnou nemusíte souhlasit. Děkuji. A poslední slovo na závěr, náš host z Německa. Tři otázky. Euro a jestli má smysl vstoupit do eurozóny. Myslím, že ty ekonomické argumenty tady uvedl pan Niedermayer. Já bych tomu chtěl jenom dodat, že to má i politickou dimenzi. Teď stojíme na křižovatce. Ohledně budoucího vývoje Evropské unie. Jsou tady velmi silné hlasy, které argumentují, že Evropská unie v budoucnosti má být opřena o to tvrdé jádro a že kolem toho jádra bude existovat jakási periferie. Já v tento model nevěřím, já si nemyslím, že by to bylo dobře. Myslím, že by to úplně změnilo povahu toho partnerství mezi zeměmi EU. Vznikl by tady hierarchický vztah, kde to jádro by si rozhodovalo o všem a ta periferie by mohla následovat, pokud si to bude přát. To je dost jiná Evropská unie, než jakou já bych si přál. Ale jsou tady silné hlasy, které to prosazují, jako je současný francouzský prezident Macron, který něco takového prosazuje. A já si nemyslím, že země, jako je Česká republika, nebo Polsko, nebo jiné země, mohou sedět s rukama za zády a čekat, co za ně rozhodnou jiní. Pokud nechcete, aby došlo k tomuto budoucímu rozdělení EU, aby tady začali dominovat ti velcí, tak se musíte připojit k té koherentnější verzi EU. Já si myslím, že ten politický argument, že to není jenom politický argument, ale to je ekonomický argument. Potom ta otázka týkající se průmyslové politiky. Jsem dost mě mrzí, že tu otázku jste položili až na konec, protože já jsem velký zastánce průmyslové politiky. Velmi jednoduše. Ty velké společnosti, ty obři, to v tom není naše silná stránka. Páteří evropské ekonomiky jsou malé a středně velké podniky. A neměli bychom podceňovat, v čem jsou silné. To jsou podniky, které jsou velmi konkurenceschopné, vytvářejí diverzitu, jsou flexibilní, jsou inovativní, přinášejí hodně pozitivních věcí do naší ekonomiky. Za druhé, je tady riziko, že budeme zaostávat. Když se podíváme na ten sektor elektrické mobility, tak mám pocit, že už teď zaostáváme a Asie v něm bude dominovat v budoucnosti a nebude to Evropa. A to se mi moc nelíbí. Je to důsledkem politických chyb, ale také ekonomické krátkozrakosti ze strany některých našich velkých společností, zejména těch velkých automobilek, které za několik let budou obecně kritizovány za to, že byly tak krátkozraké. A to proto, že oni si myslí, že nějakým způsobem je vytesáno do kamene, že Německo bude vždycky tou zemí, kde se vyrábějí kvalitní auta a nejlepší auto je německé a že vždycky ta auta budou mít spalovací motor. A vůbec se nezabývali tím vývojem, který je ve státech nebo v Asii. A pak si myslím, že bychom se měli také
zaměřovat na další věci. Musíme mít hospodářskou a průmyslovou politiku, která bude udržitelná. A to odpovídá tomu, co říkal pan Niedermayer, že regulace může také podněcovat inovace. A ta inovace potom pomáhá naší společnosti se vyrovnávat s těmi nejrůznějšími výzvami, o kterých jsme tady dneska nemluvili. Možná vás napadlo, že je zvláštní, že tady je poslanec za zelené, který nikdy nemluví o klimatu a životním prostředí, ale k tomu se možná dostaneme někdy jindy. Ale já si myslím, že to je ta jedna oblast, ve které náš průmysl musí prokázat, že je konkurenceschopný a že může být globálně úspěšný. A ještě poslední otázka se týkala AFD a Pegidy. Já bych neřekl, že to je kvůli tomu, té politice Merkelové k uprchlíkům. Já si myslím, že těch důvodů je více. Všechna populistická hnutí, která vidíte ve Spojených státech nebo v Evropě, jsou motivovány různými hlubšími příčinami. Jednak je to nespokojenost se sociální situací. V Americe se nezlepšovaly příjmy lidí dlouhou dobu. Dneska řada Američanů musí mít tři úvazky, aby zaplatili svůj standard životní. Takže jsou to ekonomické otázky, ale potom je to také otázka respektu. Já si myslím, a myslím, že to je také velmi jasně vidět, například u Polska, že hodně lidí si myslí, že politická kultura je nerespektuje jejich způsob života. Trump je toho výborným příkladem. Ty někdejší americké elity, hlavně na východním pobřeží, které si dlouho mysleli, že Hillary Clinton vyhraje, tak Trumpa ignorovali. Trump měl podporu na středozápadě. První pořádná analýza toho, kde má Trump podporu, přišla až poté, co byl zvolen. Takže myslím, že to je určitý nedostatek respektu pro části obyvatel, které mají pocit, že nejsou reprezentovány. A potom je to samozřejmě moc. Hodně lidí se dnes myslí, že nemají dostatek moci a že ti velcí si vždycky prosadí svou, že mají lepší zacházení, ale že těm malým nikdo nenaslouchá a mají pocit, že by s nimi mělo být nakládáno jinak. Mají pocit, že prostě nemají dostatek vlivu. A to možná znamená, že ten establishment jim nevěnoval dostatek pozornosti. To znamená, že toho někdo využil a vzal si jejich hlasy. A s tím musíme něco dělat. A potom, to jsou samozřejmě určité příležitosti a historické. Ten příliv uprchlíků, to byla příležitost, která nastala, které oni využili. To nebyla ta příčina, protože na několik týdnů Merkelová se evidentně posunula na levo od svých voličů. Myslím, že já jsem s tím souhlasil. Hodně Němců si myslelo, že to je správné rozhodnutí, ale její vlastní voliči na to neměli stejný názor. Hlavně, ona to udělala, ale nevysvětlila. To pořád stejná kritika, kterou uslyšíte hodně na adresu Angely Merkelové, je to, že ona nevysvětluje to, co dělá, proč to dělá. To by, myslím, že jí hodně pomohlo. Myslím, že to je její velká slabina. Ona má hodně silných stránek a to je její největší slabina. Myslím, že voliči CDU těch několik týdnů, kdy se to dělal, měli pocit, že se Merkelová posunula jinam. A ty radikální prvky z té příležitosti využili a zmobilizovali voliče. A potom to bylo to, že hodně lidí mělo dojem, že vláda nad tím nemá kontrolu. A to je velmi nebezpečné.
Protože proč potom tu vládu vůbec mít? Když nastane nějaká krize, tak musíte občanům dát pocit bezpečí. Když máte pocit, že vláda přišla o kontrolu, tak je to něco, co má velký vliv na veřejné mínění. A to nebylo obecně sdíleno, například na jeho západě, Bavorsku, ve Bádensku-Württembersku. A vláda tu kontrolu nestratila a všechno to zvládli řídit bez problému. A ti občané, a ti starostové, kteří to dostali na starosti, to zvládli. A ten odpor tady nevznikl. Ale v jiných částech Německa, hlavně na východě Německa, v Sasku, místo toho, aby občanům vysvětlili, jak to je, tak ti politici začali chovat jako byrokrati a řekli, toto se prostě musí udělat, tak to bylo nařízeno a hotovo. A to také sehrálo svou roli. A ti populisté toho využili. A proto si myslím, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Děkuji vám. A teď závěrečné slovo od našeho dnešního hostitele Luďka Niedermayera. Já nebudu zacházet do žádných podrobností migrační debaty. Já mám dvě hlavní organizační věci. Prosím, odložte nám tady vaše sluchátka a je tady občerstvení, takže se můžeme o pár metrů dále zase sejít a využít toho občerstvení. Ale ještě mi dovolte, abych poděkoval našemu hostu, který jsem přijel a strávil tady s námi, doufám, zajímavý večer. Radkovi chci poděkovat, který byl vynikajícím moderátorem tohoto panelu, takže za tomu velmi děkuji. A samozřejmě děkuji všem zaměstnancům Evropského domu a našim třem kolegům, kteří tady jsou, Jana, Tereza a Luzka. Bez nich by se to tady konat nemohlo, ale chci také poděkovat vám za to, že jste tady strávili to páteční odpoledne podvečer. Doufám, že si nemyslíte, že to byl vyhozený čas. Pro mě to bylo velmi zajímavé také díky tomu, že jste tady byli. Takže hezký večer, končíme. Takže ta sluchátka a potom to občerstvení. Přijďte ještě na drink.